Námětem té ukázky je vlastně boj o důležitý prostor, kterým je most, jakožto základní přístupová komunikace nebo součást přístupové komunikace našich jednotek. Pro nás je ten most důležitý, abychom opravdu mohli se zásobovat a vůbec fungovat v tom prostoru operace. Nicméně právě v tento okamžik přijíždí ty opoziční síly, povstalci, dejme tomu, kteří ten most obsadí, zároveň v jeho prostoru, respektive v jeho blízkosti, mají již vybudovanou základnu nebo nějaký opěrný bod, bychom to mohli nazvat. A zkrátka ten most je pod jejich kontrolou. Což z našeho hlediska samozřejmě není dobře, potřebujeme ho získat tak, abychom ho měli k dispozici, abychom nadále mohli fungovat v tom prostoru odpovědnosti a nadále tu komunikaci plně využívat. K čemuž právě využijeme veškerou dostupnou techniku a prvky. Základem je vlastně mechanizovaná četa s třemi bojovými vozidly BVP-2. Má podporu jednoho tanku T-72M4CZ. K tomu ještě podporu protiletadlového raketového kompletu Strela S-10. A jak se v průběhu ukázky dozvíte, nebude to zdaleka jediná podpora. Využijeme vlastně to, co máme v rámci tzv. Brigádních úkolových uskupení k dispozici, to znamená například dělostřelce, letce, letecké návočí a tak dále. Ty úvazy, které můžete vidět na ploše, patří právě nepřátelským silám. Jeden z nich právě odjíždí k mostu. On není moc dobře vidět v té ploše, je tam poblíž toho stromu. Takové to naznačení páskama, tak to je ten most, takže můžete zapojit trošičku představivost. Je to to místo, které je pro nás důležité. Kromě toho, že potřebujeme ten most získat nazpět, tak samozřejmě ten další úkol je zlikvidovat tu základnu povstalců tak, aby v tom prostoru již nemohli nadále operovat. Ještě připomenu, že 102. průzkumný prapor, který víceméně za nás to úsilí začne, tak je vyzbrojen Land Rover 130 Cayman, což jsou ze sestavy, která bude se v rámci té dynamické ukázky, tak se v jejím rámci předvede, tak jsou to ty nejlehčí vozidla, která váží kolem 4,5 tony. Jsou to speciálně upravené Land Rovery, čistě právě pro účely podobných jednotek, jako jsou průzkumníci, výsadkáři, popřípadě speciálové, kdy ta ochrana samozřejmě není tak vysoká, jak například u bojových vozidel pěchoty, nebo už vůbec ne, jako jsou například MRAPy a podobná obrněná vozidla. Nicméně zase jsou ta vozidla, tím, že jsou lehká, tak velmi lehce manévrovatelná, velmi dobře se dokáží dostat terénem a jsou hlavně rychlá, což je důležité, protože ti průzkumníci se opravdu dokáží nepozorovaně a rychle dostat na místo učení. Tak, Opfor už nám obsadil most, který se teda snaží ještě trošičku pro vás zviditelnit. V tento okamžik vysíláme průzkumníky ze 102. průzkumného praporu na zmiňovaných vozidlech Land Rover 130 Cayman, kteří přijíždějí a likvidují nepřítele na místě, přičemž části povstalců se daří uniknout. Já zdůrazním fakt, že v reálu samozřejmě průzkumníci maximálně využívají terénní nerovnosti, překážky, tak aby se nepříteli dostali co nejméně pozorování, aby se objevili opravdu v poslední chvíli, aby opravdu o nich do posledního okamžiku nevěděl. Využívali by k tomu poměrně často samozřejmě i výsadky vzdušné a tak dále. Nepřítele se nám z prostoru mostu podařilo vytlačit. Část byla eliminována, část se stáhla zpět do základny. Tento okamžik probíhá zajištění mostu, zároveň prohledávání mrtvého, tak abychom případně získali maximum informací, případně samozřejmě zbraně a tak dále. Všechno se dá využít, materiál,
se nalezne, tak pro nás může být důležitý, může se stát, že u toho dotyčného nalezneme dokumenty popisující nějakou další činnost. Pro nás opět výhoda. Velmi důležité je, že to, co také není vidět, nebývá vidět a není ani úplně součástí této ukázky, je, že funguje nějaké zpravodajství, nějaké získávání informací. To znamená, opravdu, pokud se jde do nějaké akce, tak se snažíme dopředu zjistit maximum informací o tom, vlastně, co se v prostoru děje. Kolik je tam nepřítele, kolik, jaké má složení zbraní, co má k dispozici, v jakém prostoru se pohybuje, tak abychom věděli, do čeho jdeme a s čím můžeme počítat. Ideálně se také používá při reálných situacích nějaký doprovodný vzdušný prostředek, bezpilotní třeba, který sleduje to okolí a opět nám umožňuje získávat maximum informací. Most se nám podařilo teda nějakým způsobem zabezpečit a v tento okamžik teda postupujeme k dalšímu úkolu, kterým je teda opravdu vytlačit nepřítele z jeho základny, respektive tuto základnu eliminovat tak, aby nemohl nadále v prostoru operovat, čemuž využíváme onu mechanizovanou četu, která právě přijíždí most. Můžete vidět, že tank zůstal trošku v pozadí, protože bude poskytovat podporu. Tank vlastně má ten účinný dostřel minimálně od 2 kilometrů, maximální 5 ve dne, 4 v noci, takže z velké vzdálenosti dokáže poskytnout našim jednotkám podporu. Dochází k tomu, že FFK, která překonali most, tak se rozvinují do linie. Zdánlivě to vypadá, že se nic neděje, nicméně jsme zase u toho, co jsem říkal. Je to o tom nějakým způsobem zhromáždit, zanalyzovat a vyhodnotit informace tak, abychom se bez hlavě nevrhli do akce, která by nás mohla zbytečně stát a naše živou sílu a naši techniku. Ruskuníci, jelikož už most je náš, už jsme je překonali, tak se vracejí zpět do výchozího prostoru, nejsou zde potřeba. V rámci té sestavy, kterou vidíte, tak kromě bojových vozidel pěchoty BVP-2 tanku vidíte už zmiňovanou střelu S-10, samohybný protiletadlový raketový komplet. A v pozadí také ještě další vozidlo takzvaného bojového zabezpečení, je to zdravotnické vozidlo ve své obrněné verzi. Ten důvod, proč jsme se nepouštěli do nějaké rychlé akce, to znamená, ty BVK opravdu vyčkávají, je to, že velitel jednotky se rozhodl maximálně využít další prvky, které má k dispozici, a jsou to prvky bojové podpory. Vyžádal si dělostřelecký přepad, byly určeny souřadnice, koordináty toho, kam se má ten přepad vést a vlastně dělostřelectvo, v našem případě armády České republiky, by se nejspíš jednalo o využití samohybných kanonových houfnic Dana, které jste v minulých dnech na to mohli opakovaně vidět, ať už při zahájení nebo v rámci dynamických ukázek, nebo je můžete vidět například na bahnech, tak ty bychom nejspíše opravdu reálně využili, takže dojde k tomu dělostřeleckému přepadu, který ničí tu základnu nepřítele. Velitel se rozhodl využít i dalšího prvku, který má dispozici, a to je takzvaný CAS, Close Air Support, což znamená jakoby blízkou leteckou podporu, kterou mu zabezpečí bitevní vrtulník Mi-24. Z toho důvodu byla také vyhozena ona dýmovnice, tak aby piloti nebo pilot vrtulníku jasně určil pozici jednotek. Letecká podpora má tu výhodu, že opravdu je tím, že je vedena ze vzduchu, tak umí být velmi náhlá, rychlá. Ne vždycky se stává, že povstalci mají k dispozici zbraně, kterými by dokázali tuto vzdušnou techniku eliminovat. Nicméně my v rámci těch zpravodajských informací, které máme k dispozici, tak máme informace o tom, že povstalci mají k dispozici nejen
ruční zbraně, ale i protitankové zbraně a disponují i určitými protivzdušnými prostředky. To je opět ten důvod, proč v naší sestavě je onen protiletadlový raketový komplet. Tento okamžik můžete sledovat jak bitevník MI-24 pomáhá s likvidováním živé síly nepřítele, eliminuje maximum. Specifikum, velmi známé specifikum tohoto vrtulníku je nejenom ta jeho zcela nepřehlednutelná, nezaměnitelná silueta, kdy vlastně pilot a střelec sedí nad sebou, ale další specifikum je, že přestože je to bitevník, tak vlastně slouží i převozu, přepravě případných výsadkářů nebo nějakého výsadku. V okamžiku, kdy byla maximálním možným způsobem využita dělostřelecká podpora a palebná podpora vzdušných prostředků, tak se velitel rozhoduje, že provede manévr bojových vozidel pěchoty, tak aby se přiblížil k základně. Jeho vozidlo a jeho roj je využíván k zabezpečení, stejně tak pořád platí, že k zabezpečení, k podpoře jednotek zde zůstává tank a bitevní vrtulník. Ukázalo se, že ta síla nepřítele je poměrně ještě velká, že má ještě k dispozici dostatek bojovníků a techniky a opravdu na naše přesouvající se bojová vozidla pěchoty je vedena poměrně silná palba. Z toho důvodu se zadýmovali tak, aby se ztratili v dýmu, v kouři a byly hůře zjistitelné, zaměřitelné. Mezitím využíváme podpory tanku T-72M4CZ, který likviduje jedno z nepřátelských vozidel a nadále pokračuje v ničení základny. Dochází k sesednutí rojů. Tento okamžik můžete vidět. Tu ideální pozici bojových vozidel pěchoty čelem k nepříteli, protože ten pancíř těch bojových vozidel je opravdu nejsilnější právě zepředu a tím poskytuje ideální krytí sesedajícím vojákům. Ti se rozvinují do sestavy a s podporou spřažených kulometů bojových vozidel BVP-2 pokračují v ničení živé síly nepřítele. Stále za podpory kroužícího bitevníku. Stejně tak skrytím protivzdušného protiletadlového raketového kompletu Strela S-10. Tento okamžik to vypadá, že prakticky povstalci již byli umlčeni a tak naše jednotky postupují blíže. Došlo ke zranění jednoho z našich vojáků. Ten okamžik je mu ihned podávána první pomoc, čemuž v armádě slouží tzv. Silesáci, combat life saveri, bojoví medici, česky asi úplně nejjednodušeji řečeno, kteří jsou speciálně školeni k tomu, aby a cvičeni k tomu, aby byli schopni poskytnout zraněným vojákům tu maximální možnou první pomoc v rámci bojové činnosti pod palbou s tím, že samozřejmě to jejich školení, ten jejich výcvik je zaměřen na ty specifické zranění, které souvisí s bojem, s válkou, to znamená na nejčastěji nějaké průstřely, amputace a tak dál. Bojový medic má k dispozici samozřejmě pouze omezené množství prostředků a z toho důvodu, a nejenom z toho důvodu, hlavně z toho důvodu, že pokud je to zranění vážné, tak je potřeba toho zraněného dostat co nejdříve z bojiště, tak přivolává
pomoc zdravotnickou Medevac, který může mít podobu jak vzdušného prostředku, tak i takovéhoto pásového, případně kolového zdravotnického vozidla. V tomto případě se teda jedná o ambulantní vozidlo sanitní AMBS. Je to vlastně zdravotnická verze obrněného transportéru nebo bojového vozidla pěchoty, s tím, že vevnitř chybí ta vnitřní přepážka, tak jak v tom bojovém vozidle pěchoty sedí ten roj zády k sobě, tak tam ta přepážka není a jsou tam vlastně udělané místa pro 4 ležící. Takže dochází k ošetření, dochází k přesunu zraněného do vozidla, kterého dále odsune mimo bojiště, tak aby mohla vám být poskytnuta lepší, kvalitnější zdravotnická péče. Mezitím došlo k tomu, že se opravdu našim vojákům podařilo kompletně vyčistit základnu obsadit. Byl tam jeden z povstalců, který se vzdal, tím pádem dochází k jeho prohledání, zajetí a také bude převezen nám do našich pozic, do našich prostor, do naší základny a bude nějakým způsobem vytěžen. V rámci toho prohledávání základny se samozřejmě opět hledá maximum informací a materiálu, které se dají využít v náš prospěch. Zabavují se zbraně, které se tam naleznou, nenechá se to tam ležet, prostě se to vezme všechno s sebou. Pokud je tam nějaká počítačová technika, což dneska je absolutně normální i v tak odlehlých prostorech, jako je Afghánistán nebo Irák, někde v nějaké vesnici uprostřed lesů, tak se také vezme. Všechno se dá využít, všechno pro nás může mít velkou, velkou hodnotu. Přestože to vypadá, že ten prostor je kompletně náš, je kompletně vyčištěn, není zde žádný nepřítel, tak stále musíme být ve střehu a zaujímáme z toho důvodu obranu, tak abychom si hlídali ten prostor, kdyby se přeci jenom objevily nějaké další povstalecké jednotky. Taktéž tu pořád máme k dispozici ten bitevník, který nás hlídá z vrchu a v případě potřeby je schopen rychle zaútočit. Vzhledem k tomu, že to zranění toho vojáka se ukázalo jako poměrně vážné a ani tam, kam ho odvezli pro to další ošetření z bojiště, mu nedokáží poskytnout dostatečně kvalitní pomoc, tak je přivolán medevac v podobě vrtulníků Mi-171-ŠH, který v tento okamžik již přelétá nad vašimi hlavami. Jak jsem zmínil, ten medevac opravdu sice nejčastěji se dnes používá a je k vidění v podobě vrtulníku, nicméně může to být opravdu jakékoliv vozidlo zdravotnického charakteru. Dojde přeložení zraněného a jeho přepravě na vyšší stupeň zdravotnického zařízení. Opět, aby vrtulník přesně věděl, kam má přistát a kde má vyhledat zraněného, je odhozena dýmovnice, která jednoznačně navádí vrtulník na přistání. Naše jednotky mezi tím stále kontrolují prostor, vytěžují zajatce i na místě, snaží se z něj získat maximum informací. Nadále zde zůstávají bojová vozidla pěchoty, které poskytují důležitou palebnou oporu vojákům a také samozřejmě slouží k tomu, aby je odvezli pryč z bojiště, protože mimochodem ten rozdíl mezi bojovým vozidlem pěchoty a tankem, ve kterém mají mnozí trošičku nepořádek, když to řeknu takhle, tank je zkrátka zbraň s osádkou, bojové vozidlo pěchoty slouží k tomu, aby přepravovalo pěšáky po bojišti a poskytovalo jim maximální možnou palebnou oporu. Do tanku už nikoho jiného než osádku, to znamená velitele, střelce a řidiče nedostanete. Já v tento okamžik znovu připomenu, že tuto ukázku pro vás připravili převážně příslušníci 73. tankového praporu. Sice je to tankový prapor, ale i ta bojová vozidla pěchoty, to znamená mechanizovaná četa
patří do struktury tohoto tanku, tankového praporu, protože ten disponuje jednou mechanizovanou četou právě s bojovými vozidly pěchoty BVP2, která jsou teda mimochodem základem výzbroje 7. mechanizované brigády, máme jich okolo stovky. Jistě jste sami zaregistrovali, že se v současnosti intenzivně řeší přezbrojení naší brigády na novější typy bojových vozidel. Co to bude, která firma to bude, to zatím nevíme. Tak, základna obsazena, vyčištěna, máme všechno, co potřebujeme a stahujeme se z bojiště, takže přijíždí bojová vozidla pěchoty, roje nasedají se zajacem a odsunou se z bojiště. Nás čeká závěrečné defilé techniky, kde se vám představí všechna těžká pásová technika, která v rámci této ukázky byla k vidění. Vzdušné prostředky, to znamená vrtulníky MI-171EŠ, což je víceúčelový dopravní vrtulník, a bitevník MI-24 se již vzdálili. Tady se znova vrátím k té vzdušné podpoře, která je opravdu pro pozemní jednotky v případě bojů velmi důležitá, velmi prospěšná, protože například stíhací letouny se objeví velmi rychle, zcela nečekaně, a ty zkušenosti z těch reálných bojů v zahraničí, ať už Afghánistán nebo Irák, ukazují, že je to jedna z mála věcí, které se opravdu nepřítel velmi bojí, protože jednak moc dobře ví, že je to vyspělá technika se spoustou vynikajících prostředků, které dokáží nepřítel identifikovat na značnou vzdálenost, a hlavně opravdu se objeví velmi rychle, znenáhle, a opravdu dokáže velmi účinně zasáhnout. Tento okamžik se nám již řadí bojová vozidla pěchoty za tank T-72 M4CZ, přidá se k ním samohybný protiletadlový raketový komplex střela S-10, který je z 25. pluku 25. protiletadlového raketového pluku ze Strakonic, a předvedou se vám v závěrečném defilé. Tank ještě uvidíte v samostatné ukázce jeho dynamických vlastností. Takže já se možná budu chvilku věnovat bojovým vozidlům pěchoty BVP2, využiju ten čas. A ten rozdíl mezi bojovým vozidlem pěchoty a tankem jsem již víceméně řekl. Samozřejmě rozdíl je v ráži, rozdíl je ve váze. Tank se pohybuje okolo 48 tun, ten, který máte před sebou. Bojová vozidla pěchoty mají kolem 14 tun. Tank neplave, bojová vozidla plavou. Ráže tanku je 125 mm, ráže hlavního kanónu bojových vozidel je 30 mm. Maximální dostřel, co se týče bojových vozidel pěchoty a toho jejich 30 mm kanónu, je sice až 10 km, ale ten efektivní reálný účinek, tak se bavíme o nějakých 2 km. Co se týče střelby, tank maximum 8 ran za minutu, u BFK je to úplně o ničem jiném, tam je to maximum až vlastně 200, 300, případně 500 za minutu, ale to se v reálu nevyužívá. Samozřejmě můžete zdravícím velitelům a vojákům zamávat, zatleskat za ukázku, kterou si pro vás předvedli, já věřím, že je to potěší. My jim to tady z věže pak vyřídíme. A vrátím se k těm bojovým vozidlům pěchoty a kanónům. Vlastně tam je možnost dvou režimů palby, střelby, kdy, jak jsem se bavil, ten jeden 200 až 300 a další 500.